Takže ahoj, já vás vítám. Vítám vás Bonďák u dalšího videa. Tentokrát ze hry Hive. Je to vykrádávání domu. Yes, vykrádávání domu. já to udělám asi tak, že půjdeme na tom. Nehrál jsem to, jo, vlastně jo, zkoušel jsem to, ale řekl jsem, že budu hrát píš, až to natočím. A já si myslím, že to není špatná hra, vidíme no. Každopádně necháme se překvapit, jak nám to půjde a jestli bude zájem, abych tady to hrál. Jak jste se mohli všimnout, rozjíždím nový kanál, jelikož tam to mi zrušili, takže asi tak. Ale budu rád za každý sdílení, za každý odběr a počkáme, až to načte. Procento a bude to. Roma Space. The Lombardis paid your bail. They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean. Let's see if you're up to the job. Knock over that house for me. The last one. Dobrá, co jsem to udělal? Nah. Vlastně jsem vyhodil. Vamos meet. Okay, port. Blížení, co je si skrté, OK?
Aha, jsem byl zastižen. Some dope left a flashlight on the ground. Take it, but don't let nobody see the light and call the cops. Good job. Time to redistribute a little wealth. Aha, tak je skrče, OK. Počkej, baterka. Koláče, to se mi líbí. Buď to zase nepotřebuju. Tak. Time to bail, man. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar. Musím nějak zrovnout tečku. Tady. Tak jo. Jak jsem zdrhnul, OK. A to malo mám asi to přeučím, jo, takže. Au. Good job, man. This just might work. Go get some sleep and we'll pick this up in the morning. Check the computer. There's a few things I need to tell you. Do jakého počítače? A tady do toho. Tools for Thieves lets you buy new kit online.
but you might not have what it takes to use them all. Here you can buy secrets. Hot tips on what's where, who's guarding it, who leaves the door unlocked, whatever. Check out what I... Great. Now, go to your car. Go hawk your loot at the pawn shop first. You'll need empty pockets at Greenview 109. Okay. Right up, Tom. Tiravamo pa. Stavarna. Ak. Čus. Welcome back. Prodat. Prodat. Time for Greenview 109. Get me that TV and don't pawn it off. Tak. Skovejte se na a vypněte otevce, vynuli v nekně pozornosti, jasně, boj. Teď ta hra mi začíná bavit. Už jedem. Jedem z té devítka, že jo. Nikdo by neměl být doma. Budeme se zadrovo rozbít okno.
Prdele. Proč poměřil Benga? Kurva. Že by? Teďko možná se mi ujal. Já se to učím a co mu, ale bohužel. Kam jsem dal tu televizi? What the fuck? Chce mi ukrát. Zase mi neukrát. Ukrát.
Kam jsem ji dal, ty vole? Ty vole, kam jsem dal tu televizi? Já se to poseru. Nemám i tomu kufru už. Nemám. Nemám. Já budu muset. Televizi. Já, ale já ji zahodil. Tady byla do piči. Ale kde je, tam nic nevidím. Tak, jsem na to přišel, ale trošku mi to trvalo. Věda,
domov. A chvilku mi to trvalo, než jsem našel tu televizi. Zdraví TV, Dčko, ok, nezapomeňte utrčit zkušenosti, neboj. I see you got my screen. Go to Black Bay. No nic, já to tady uložím. A ukončíme to. Takže jo, já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, komentář, nebo můžete sdílet, můžete mi dát odběr a zatím se mějte a čus.